Prabhupad ki jai, Ananta Koti Vaishnavrinda ki jai, Shri Shri Panchatattva ki jai, Grantharaj Srimad-Bhagavatam ki jai, Gaura Premanande Hari. Om Jnana-timirandasya Jnananjana Shalakaya Chakshurunmilitam Yena Tasmai Shri Gurave Namaha. Shri Chaitanya Manobishtam Sthapitam Yena Bhutale Swayam Rupa Kadamahyam Dadati Svapadantikam Vandeham
Shri Guru Shri Uttapada Kamalam Shri Guru Vaishnavam Shri Rupam Sagrajatam Sahagana Raghunatam Vitantam Sajivam Saitam Savadutam Harijana Sahitam Krishna Chaitanya Devam Shri Radha Krishna Padam Sahagana Lalita Shri Vishakhanvitamscha Namah Om Vishnu Padaya Krishna Prishtaya Bhutale Srimate Bhaktivedanta Swamin Iti Namine Namaste Saraswate Devi Gauravani Pracharine Nirvishesha Shunyavadi Paschatya Deshatarine Chakalpatarubhyascha Kripa Sindhubhya Evacha Patitanam Pavanebhyo Vaishnavebhyo Namo Namah He Krishna Karana Sindhu Dinabandho Jagatpate Gopesha Gopika Kanta Radha Kanta Namostute Tapta Kanchana Gaurangi Radhe Vrindavaneshwari Rishabhanu Sute Devi Pranamami Hare Priya Jai Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhara Shri Vasari Gaura Bhaktavinda Hare Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare Hare Om Namo Bhagavate Vasudevaya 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 Narayanam Namaskritya Narayanam Namaskritya Naram Chaiva Naram Chaiva Narottamam Deving Saraswating Vyasa Devim Saraswatim Vyasam Tato Jayamudiraye Tato Jayamudiraye Nashta Prayeshva Bhadreshu Nashta Prayeshu Abhadreshu Nityam Bhagavata Sevaya Nityam Bhagavata Sevaya Bhagavati Uttama Shloke Bhagavati Uttama Shloke Bhaktir Bhavati Naistiki Bhaktir Bhavati Naistiki We are reading from Srimad-Bhagavatam, Canto 4, Chapter 29, talks between Narada and King Prachina Barhi, verse number 17. Čteme ze Srimad-Bhagavatamu, zpěv 4. kapitola 29. Nárada hovoří s králem Prachina Barhim, sloka 17. And before we start, the question is, for those of you who were here yesterday morning, did anyone follow my suggestion? A ještě předtím, než začneme, tak otázka je, pro ty z vás, kdo tady byli včera ráno, tak následovali jste můj návrh, co jsem dával včera. Nobody remembers what the suggestion was. I did. Good. Nikdo si nepamatuje, co byl ten návrh? What was my suggestion? Co jsem navrhoval včera? Přečíst si verš. Read the verse and the purport before the class. Přečíst si verš a výklad před přednáškou. And what was the reason for that? A jaký to má What was účel? the analogy that I gave? Jaká byla ta analogie, kterou jsem dal? Huh? Yes, what about a water pump? Příprava pumpy. No. Co byla ta idea?
pour the water to the pump before using it? Yes, to get the pump going, you need to prime the pump. Aby ta pumpa začala pumpovat tu vodu, tak ji musíte nejdříve prostě připravit. And I also suggested that you make an experiment. Já jsem taky navrhoval, abyste udělali experiment. And the experiment is that you do this every day, every morning before the class, for 7 days. Ten experiment byl, že jsem říkal, abyste to dělali tohleto ráno, vždycky každý den 7 dní. So, you can start with tomorrow. Takže teda můžete začít od zítřka. Just to help you, tomorrow's verse is actually 3 verses, 18 through 20. Zítra budou 3 verše dohromady, 18 až 20. But I'm sure you can manage. Ale jsem si jistý, že to zvládnete. Doesn't take so much time. To nevezme moc času. And it may get you thinking about the subject prior to the class. A možná vás to přiměje, abyste přemýšleli o tom tématu před přednáškou. And that can help for the class to be more engaging for you, for everyone. A to pomůže tomu, aby ta přednáška byla více zajímavá jak pro vás, tak pro všechny ostatní. Okay. Poor gentleman. He's holding this patiently, so we should chant the mantra. What is your good name? Muralidhar. Yathā yathā vikriyate. Yathā yathā vikriyate. Yathā yathā vikriyate. Yathā yathā vikriyate. Guṇākto vikaroti vā. Guṇākto vikaroti vā. Guṇākto vikaroti vā. Guṇākto vikaroti vā. Tathā tathopadraṣṭātmā. Tathā tathopadraṣṭātmā. Tathā tathopadraṣṭātmā. Tathā tathopadraṣṭātmā. tad-vṛttīr anukāryate. Tad-vṛttīr anukāryate. tad-vṛttīr anukāryate. Tad-vṛttīr anukāryate. Yathā yathā vikriyate. Yathā yathā vikriyate. guṇakto vikaroti vā. Guṇākto vikaroti vā. Tathā tathopadraṣṭātmā. Tathā tathopadraṣṭātmā. tad-vṛttīr anukāryate. Tad-vṛttīr anukāryate. Yathā yathā vikriyate. Yathā yathā vikriyate. Guṇākto vikaroti vā. Guṇākto vikaroti vā. Tathā tathopadraṣṭātmā. Tathā tathopadraṣṭātmā. tad-vṛttīr anukāryate. Tad-vṛttīr anukāryate. Yathā yathā vikriyate. Yathā yathā vikriyate. Guṇākto vikaroti vā. Guṇākto vikaroti vā. Tathā tathopadraṣṭātmā. Tathā tathopadraṣṭātmā. tad-vṛttīr anukāryate. Tad-vṛttīr anukāryate. Yathā yathā vikriyate. Yathā yathā vikriyate. Guṇākto vikaroti vā. Guṇākto vikaroti vā. Tathopadraṣṭātmā. Tathā tathopadraṣṭātmā. tad-vṛttīr anukāryate. Tad-vṛttīr anukāryate. Ladies? Yathā yathā vikriyate. Guṇākto vikaroti vā. Tathā tathopadraṣṭātmā.
anukāryate. Yathā vikriyate. Guṇākto vikaroti vā. Tathā tathopadraṣṭātmā. tad-vṛttīr anukāryate. Yathā, yathā. Yathā. Stejně jako. Vikriyate. Je vzrušená. Guṇa-aktaḥ. Ve styku s kvalitami přírody. Vikaroti. Jako je. Vā. Nebo. Tathā. Podobně. Upadraṣṭā. Pozorovatel. ātmā. Duše. Tat. Inteligence. Vṛttīḥ. Činnosti. Anukāryate. Napodobuje. Translation and purport by His Divine Grace, A.C. Bhaktivedanta Swami, Srila Prabhupada ki jai. Již dříve bylo vysvětleno, že královna zastupuje inteligenci. Když člověk bdí nebo spí, jeho inteligence vytváří různé situace. Pod vlivem své znečištěné inteligence si živá bytost vytváří různé představy a napodobuje její akce a reakce. Význam. Královna Purañjany je zde popsána jako samotná inteligence. Inteligence jedná ve stavu snění i bdění, ale je znečištěná 3 kvalitami hmotné přírody. Z tohoto důvodu je znečištěná i živá bytost. A v podmíněném stavu jedná tak, jaký její nečistá inteligence radí. Jedná i přesto, že je pouhým pozorovatelem, nebo ti k tomu nutí znečištěná inteligence, která je ve skutečnosti pouze pasivním zprostředkovatelem. Mukam karoti vācālam anukāryate girim yak vipātam yathā vikriyate guṇākto vikaroti vā tathā tathopadraṣṭātmā tad-vṛttīr anukāryate. This is continuing, Narada's continuing to explain his extended allegory of the story of King Purañjana. Tady Narada pokračuje ve vysvětlování té rozšířené alegorie příběhu o králi Purañjanovi. And why is he telling this allegory and why is he explaining it? A proč vůbec říká tu alegorii, ten příběh a proč to vysvětluje? Because he wants the king who he's speaking to, who's sometimes called Prachina Barhi and sometimes Prachina Barhishat, he wants the king to get the message that he wants to tell him. Protože chce, říkám to, protože chce, aby ten král Prachina Barhi, nebo někdy se říká Prachina Barhishat, aby pochopil, aby začal dělat to, co on chce. And he wants the king Prachina Barhi identifies himself with this imaginary character Purañjana. A chce, aby se král Prachina Barhi stotožnil s tím imaginárním hrdinou toho příběhu Purañjanou. Actually, this is one of the
This is one of the functions of good drama performance. To je jedna z funkcí dobré divadelní hry. You're watching the hero and the heroine on the stage, and you identify with one or the other. Když se díváte na tu divadelní hru, to, co se odehrává na jevišti, tak se stotožníte s tím hrdinou nebo s tou hrdinkou. The hero is acting heroically, and you feel like, yes, this is how I want to be. Třeba ten hrdina jedná velice hrdinně a vy si řeknete, no přesně takový bych chtěl být. Or the hero is actually an anti-hero. Nebo ten hrdina je ve skutečnosti taková negativní postava. And you think, ooh, what a terrible person this is. I don't want to be like that. A vy si řeknete, no to je hrozný člověk, takový já nechci být. So the king is hearing about Purañjana, and he's hearing the sad story of this king. Takže král poslouchá příběh o Purañjanovi a je to dosti smutný příběh. Sad. Smutný. Smutný, yes. Smutný story? Příběh. Příběh. Smutný příběh. Material life is a smutný příběh. Hmotný život je smutný příběh. And that's Narada's point. A to je přesně ten Náradův bod. And to help him to understand that, he's giving such elaboration here. A aby mu pomohl to pochopit, tak to tady rozebírá do detailu. In this verse, he's focusing on how we follow the ways of the contaminated intelligence. V tomto dnešním verši rozebírá, jak my následujeme činnosti naší znečištěné inteligence. And you may wonder a little because there's nothing in the verse itself, in the Sanskrit, that could be translated by the first line of Prabhupada's translation. A možná se někdo může divit, protože vlastně v tom sanskritu toho verše nenajdeme to, co Šrila Prabhupáda uvádí v prvním větě jeho překladu. Which is, he says, formerly it was explained that the queen is one's intelligence. Ta věta zní, již dříve bylo vysvětleno, že královna zastupuje inteligenci. Well, there's nothing about queens, any queens in the verse. V tom verši nic o královnách není. So, is Prabhupada making this up? Takže vymyslel si to Prabhupáda? No, what he's doing is explaining to make the connection, and my humble guess is that he's taking this from one of the commentaries. Šrila Prabhupáda nám chce vysvětlit, jaké je to spojení s tím předchozím, a já odhaduji, že Šrila Prabhupáda to vzal z některého z komentářů, dřívějších komentářů. One of the things that commentaries do, very common, is they will make some connection between the previous verse and the verse which is being discussed. Velice často v komentáři se vlastně rozebírá spojení předchozího verše s tím současným veršem. But sometimes it may be a connection to something further away. Ale někdy to spojení může být s něčím, co bylo ještě dále. In any case, it's about intelligence, but what sort of intelligence? V jakémkoliv případě je to o inteligenci, ale jaké inteligenci? It is guṇa-aktaḥ. It is
associated with the mode of nature. Ona je guṇa-aktaḥ, neboli ve styku s kvalitami přírody. And we act in response to or following the ways of this conditioned buddhi. No a my potom jednáme tak, že následujeme tu naši podmíněnou buddhi. Now you might also be wondering, so where is the word buddhi in this verse? No a tak někdo se může zase ptát, a kde je v tomhletom verši slovo buddhi? Well, according to Prabhupada's word for word, it's the word tat. No podle Šrila Prabhupádova překladu slovo od slova je to slovo tat. How does he get intelligence out of the word tat? What does tat literally mean? It just means that or this. Tak kde vzal zase to slovo inteligence? Přece slovo tat doslova znamená tohle, nebo tamto. This word tat is it's a very multi-purpose word in Sanskrit. Slovo tat je velice takové slovo, které má mnoho účelů. And it can be extremely frustrating for anyone trying to learn Sanskrit. You come to this tat and you're thinking, what is this referring to? Takže to může být velice frustrující pro někoho, kdo se učí sanskrit a teď zase narazí na to slovo tat a přemýšlí, tak na co poukazuje tohleto slovo. Why doesn't it spell out, what is meant? Proč nám přímo neřeknou, co tím myslí? Well, one reason could be that Krishna tells Uddhava in the 11th canto, he actually likes the obscurity of Vedic language. Krishna říká v 11. zpěvu Uddhavovi, že ve skutečnosti se mu líbí ta nejasnost védského jazyka. Well, in this case, again, my humble speculation is that this is in one of the commentaries that is being explained. That tat means intelligence. Takže opět moje pokorná spekulace je, že v jednom z komentářů to bylo vysvětleno právě, že tat znamená inteligence. It's interesting, Prabhupada mentions that intelligence acts both in the dream and the waking state. Je zajímavé tady, že Šrila Prabhupáda vysvětluje, že inteligence funguje jak ve snu, tak i v bdělém stavu. Have you had experience like this? You're having some dream and maybe in a not very organized way, but your intelligence is working? Měli jste někdy takový zážitek, že jste měli sen a tam funguje inteligence, i když třeba ne příliš organizovaně? You might be dreaming that you're in a strange place. Třeba se vám zdálo, že jste na nějakém zvláštním místě. And you might be thinking, what am I doing here? A mohli jste si myslet, co tady dělám. I don't belong here. Já tady nepatřím. And then with your dreaming intelligence, you're trying to find a way to go away from wherever you're dreaming that you are. A potom z vaší inteligencí v tom snu se pokusíte najít cestu pryč z toho místa, kde si myslíte, že se nacházíte. And then you wake up and you remember you had this dream. Pak se najednou probudíte a vzpomínáte si, že jste měli ten sen. And you wonder, how did my brain create this strange place that I've never been before? A divíte se, jak mohl můj mozek stvořit takové zvláštní místo, kde jsem nikdy předtím nebyl. Somewhere, certainly nowhere in Czech Republic. Určitě to nebylo v Česku. Or anywhere else that I remember being. Nebo nikde jinde, kde jsem kdy byl. So anyway, the intelligence is working both in
waking and dreaming state, as it's contaminated by the three modes of nature. Takže inteligence funguje jak při snění i bdění a je znečištěna těmi kvalitami hmotné přírody. And then Prabhupada says, since the intelligence is contaminated, the living entity is also contaminated. A Prabhupáda pokračuje, že z tohoto důvodu je znečištěná i živá bytost. So a person may be contaminated by the mode of passion in the intelligence, and so that person's intelligence enables that person to act in ways to fulfill his or her ambitions. Takže když má osoba inteligenci znečištěnou kvalitou vášně, tak potom ta jeho inteligence ho nějakým způsobem mu umožní, aby si naplnil svoje touhy v kvalitě vášně. Because this person's intelligence goes on the basis of the mode of passion. The person is thinking, the purpose of my life is to step on everybody else and climb up and be on the top of the pile. Takže protože jeho inteligence je znečištěná kvalitou vášně, tak potom ta osoba si myslí, cíl mého života je prostě šlapat po všech lidech a vylézt až nahoru a být prostě nejvýš. And so the intelligence gets to work. It takes up that task and with all determination executes. Takže potom ta inteligence s veškerým odhodláním přijme tenhle úkol a začne ho vykonávat. And so the upadraṣṭā, the observer, who is the person, the soul, the ātmā, is experiencing this state of being. Takže potom ten upadraṣṭā, což je ta duše, ta ātmā, ta osoba, zažívá tento stav bytí. And so tad-vṛttīḥ, the activity, the occupation, or occupations of the intelligence are then followed, anukāryate, by the upadraṣṭā, by the observer. Takže potom vṛttīḥ, nebo ty aktivity té inteligence jsou potom následovány tou duší, upadraṣṭā, ona to začne následovat. Of course, yeah, Prabhupada explains in the Bhagavad Gita, by nature we follow authority. Prabhupada vysvětluje v Bhagavad Gita, že přirozeně následujeme autority. And so what devotees want to do is follow the authority of the supreme authority. Co chtějí dělat oddaní, chtějí následovat tu nejvyšší autoritu. And he says in the 6th chapter, jitātmana praṣantasya paramatma samahita. The jita atma, the soul which is conquered, říká v 6. kapitole jitātmana praṣantasya paramatma samahita, že ta duše, která zvítězila, although actually atma can also mean mind, and I think Prabhupada translates it that way. I když ātmā může taky znamenat mysl, a myslím, že Prabhupáda to tam takhle překládá. So the person who has been pacified by a conquered mind has reached the super soul. Takže osoba, která byla uklidněna, ovládnutou myslí, tak už dosáhla na duše. And therefore that person is equal in happiness, distress, success and failure, etc. Proto ta osoba je vyrovnaná při štěstí, neštěstí, úspěchu, porážce a tak dále. So that's
some basic points from this verse and purport. Takže to je pár základních bodů z tohoto verše a významu. And now, before I go on to a topic we started on yesterday, let me see if there's any comment, reflection, question of this so far. Předtím, než se pustíme do toho tématu, co jsme rozebírali včera, tak jestli má někdo nějaké otázky nebo myšlenky ohledně tohohle. You should have known. I'm wondering, maybe a little bit Sankhik thought that like if we take the descriptions in Kapila Dev's explanation of the subtle body, beginning with chitta and then how he explains how the buddhi is developed and manas and ahankar, then in that context, like how to understand the relationship between those contaminated versions, like he explains that the buddhi is like a rajasic vritti of chitta, it's like function of chitta, and then compared to those original prototypes that are, I guess, like present even in the pure state of the living entity, that the jiva has its pure spiritual intelligence, mind, and not ahankar but real ego. So what is the relationship between, because as Kapila Dev explains it, it's quite understandable, like when the rajas starts to function on chitta, then it takes the function of buddhi. It's like, but how is it for the pure state, for the spiritual state? Překlad. I'm sorry. Já jsem se chtěl zeptat, tak jak Kapila Deva vysvětluje ten vznik jako těch složek jemného těla, jako z čity, že se stává, jako když nabývá funkci jako pod vlivem kvality vášně, tak nabývá funkci inteligence, pod vlivem satvy, tak nabývá funkci mysli a pod vlivem nevědomosti nabývá funkci falešného ega. A jaký vztah tyhle, protože v tom popisu jako toho hmotného znečištění, tak je to jako pochopitelný prostě. Přijde ta kvalita hmotné přírody a ta čita, jako to vědomí, tak nabude jako tu funkci. A jaký vztah ale mají tyhle věci k tomu původnímu prototypu, jako té čistý živý bytosti, která taky disponuje čistou duchovní inteligencí, myslí a skutečným egem, jsou tou svojí vlastní identitou. Such a question on a Sunday morning. Je taková otázka v neděli ráno. This is one of those what we call stump the Swami questions. To je jedna z těch otázek, který prostě vyřídí toho Swamiho. I'll just say like this, if we go from the perspective of yoga, classical yoga, which is said to be the sort of practical side of Sankhya philosophy. Kdybychom to vzali z pohledu klasické jogy, což se dá říct, že je takový praktický aspekt filozofie Sankhy. It's you have Purusha and you have Prakriti, and yoga is about separating Purusha from Prakriti in some sense. How that is debated. Takže máme Purushu a Prakriti a yoga je o tom, že se snaží v určitém smyslu separovat Purushu od Prakriti. Jak se to děje, o tom se debatuje. Separovat. And it's explained that Prakriti is responding to Purusha's desire to
to be active, because the Purusha is essentially inactive according to classical yoga. Purusha je podle klasické jogy prakticky nečinný a ta prakriti reaguje nebo odpovídá na ty touhy Puruši jednat. And intelligence, buddhi, occupies a very special position, a kind of liminal position. It's prakriti, but then again, it acts like Purusha. A inteligence Buddhy má velice takovou speciální pozici, takovou okrajovou. Ona je prakriti, ale v podstatě jedná jako Purusha. Don't ask me more how that works. A už se mě neptejte víc, jak tohle funguje. But the idea is, it's this question: how is there an interface between spirit and matter, essentially? Ale ta idea je právě, jak to funguje, jak je ten interface mezi materiální přírodou a tou duší. And the answer seems to be simply, it's very subtle. A odpověď je jednoduše, je to velice jemnohmotné. So in the so-called mind-body question of Western modern philosophy, they have this problem. How does interface work between mind and body? Takže právě moderní filozofie, oni mají ten problém, že neví, jak funguje ten interface mezi myslí a inteligencí a mezi myslí a tělem. And from one side, from the naturalist understanding that consciousness emerges from matter, then they say, well, there's actually no problem because it's all matter. A v jejich pochopení materialistickém, že vědomí vzniká z hmoty, tak oni říkají, že ve skutečnosti to není problém, protože všechno to je hmota. But if we understand, and in some sense, Sankhya would allow us to agree with that, in some sense. V určitém smyslu by nám Sankhya jako dovoluje takhle přemýšlet o tom. To that extent that we understand mind and intelligence are material. Takže v tom smyslu jakoby mysl a inteligence jsou hmotné. But it sort of pushes the question back because we understand above the mind, intelligence, false ego, there's Purusha, there's the self. Ale to jenom odsunuje tu otázku, protože my víme, že nad inteligencí a myslí je Purusha, neboli vlastní já. And the modern discussion about mind and body, there's no discussion about a soul or a self. That's out of the game. Ale co ty vědci diskutují o mysli a tělu, tak tam vůbec neberou v potaz otázku duše. Ta je prostě mimo hru. So now that I didn't answer your question, takže jsem ti neodpověděl na tu otázku. And simply agreed that it's an interesting question. Jenom jsem souhlasil s tím, že je to zajímavá otázka. That's one way to answer a question when you don't know how to answer it. It's a very interesting question. To je jeden způsob, jak když neznáte odpověď na otázku, tak jenom odpovíte, to je velice zajímavá otázka. And then you repeat the question in a different way. A pak jenom zopakujete tu otázku trochu jinak. Hare Krishna. So, on to our subject of hermeneutics. Takže zpátky k našemu tématu hermeneutiky. We were discussing yesterday how the principles of interpreting Shastra. Včera jsme diskutovali o zásadách interpretace šástar. And we started to speak about this yesterday. First of all,
saying that Shastra is unlimitedly deep. Včera jsme řekli, že šástra je neomezeně hluboká. That's one side of the equation, and on the other side there's us who have our different, our different conditionings. Takže to je jedna strana té rovnice a na druhé straně jsme my, kteří máme různá podmínění. And we also have our individual needs in particular times and circumstances. A máme taky různé individuální potřeby v různých obdobích a okolnostech. Now when we use, maybe I should add, when we use the word interpret, some of us may be worried because several times Prabhupada said, don't interpret. A ještě bych měl zmínit, že když říkám slovo interpretovat, tak někdo se může začít obávat, protože Šrila Prabhupád několikrát řekl, neinterpretujte. Bhagavad Gita as it is, just take it as it is, don't interpret. Bhagavad Gita taková, jaká je, prostě to jenom přijměte, neinterpretujte. So what are we doing talking about interpreting when Prabhupada said don't do it? Proč teda mluvíme tady o té interpretaci, když Prabhupád řekl, nedělejte to? Well, I would suggest we need to interpret that statement from Srila Prabhupada. Ale já navrhuji, že bychom měli interpretovat tento Prabhupádův výrok. To understand that he's saying don't misinterpret. To znamená, že bychom to měli chápat jako neinterpretujte špatně. Because to interpret is something we do all the time in all circumstances of waking life, if not dreaming life. Protože my interpretujeme neustále a pořád všechno okolo nás ve stavu bdění a ne-li i ve snu. We are interpreting each other's behavior. Například interpretujeme chování druhých navzájem. We are interpreting when someone speaks to us. We interpret. We take in what they say and understand it a certain way. Když k nám někdo mluví, tak my to interpretujeme, co nám vlastně chce tím říct. Or when you're speaking the sweet Czech language and I don't understand a word what you say. Nebo když někdo mluví sladkým českým jazykem a nevím vůbec, co říká. I might just interpret the tone of your voice. Tak třeba budu jenom interpretovat tón, kterým mluví. That you are telling me something urgent. Třeba, že říkáte něco velice naléhavého. Prabhupada gives the example of the house is on fire. You may not know the language of your neighbor, but you go and you make it clear to that person, get out of your house. Prabhupada dá příklad, když hoří někde, tak když tam soused prostě mluví cizím jazykem, nerozumí mu, ale když někdo volá prostě hoří, tak on to pochopí, to poselství. So when Prabhupada says don't interpret, he's actually referring to one of quite many principles, a major principle of interpretation. Takže když Prabhupada říká neinterpretujte, tak ti vlastně poukazuje na jeden z mnoha principů interpretace. Which is that in general we take what's called the mukhya vritti of a statement, the direct meaning of a statement. Což znamená, že vezmeme nejdříve přímý význam toho výroku, neboli mukhya vritti. Unless that direct statement, as a direct statement, makes no sense. Pouze pokud ten přímý výrok nedává žádný smysl. The classical example is the Sanskrit statement, Gangayam Goshaha. Klasickým příkladem je sanskritský výrok Gangayam Goshaha.
literally and directly, this means a village on the Ganges River. V doslovném překladu to sousloví znamená vesnice na Ganze. That doesn't make sense. A to nedává smysl. A village on the Ganga would be a village that's been washed down to the ocean. Vesnice na Ganze by byla vesnice, která je spláchnutá do moře. So in that case, one takes what's called the lakshana vritti, which is the indirect meaning. V tomto případě musíme přijmout to, čemu se říká lakshana vritti, neboli nepřímý význam. This means a village on the bank of the Ganga. Aha, takže to znamená vesnice na břehu Gangy. This is a little divergence, but it's an interesting thing. To je takový postranní bod, zajímavý. I saw a video on YouTube recently. One man was teaching his young children in a very interesting way how to give very clear instructions, writing an instruction procedure on how to make a peanut butter and jelly sandwich. Viděl jsem nedávno takové zajímavé video, kdy jeden člověk učil svoje děti, jak dával jim takové psané instrukce, přesné pokyny, jak udělat sandwich s burákovým máslem a marmeládou. Yeah. And so the kids would, he had a son and a daughter, and they would write out their instructions for their father, and then he would take it and he would follow very strictly what they said. No, tak ve skutečnosti ty instrukce psali ty děti, dcera a syn, takže oni to napsali a ten otec potom šel a velice přesně následoval ty pokyny. And it was very comical to see, because he would do exactly what they said, and sometimes that meant to do something quite ridiculous. A bylo to velice komické, protože on opravdu vykonával přesně, co tam bylo napsáno, a někdy to bylo docela legrační, to nedávalo to smysl. So maybe step one, take one slice of bread. Takže bod číslo 1, vem plátek chleba. So he would take one slice of bread. Takže vzal ten plátek chleba. And throw it behind himself or something. A hodil to za sebe, nebo něco. Now take the knife. Teďka vem nůž. And put it in the jar of peanut butter. Dej ho do sklenice s tím burákovým máslem. So he would put it in the jar of peanut butter upside down. Tak on ho tam dal ten nůž, ale v obráceně. And like this, and the child would say, no, Dad, not like that. A ty děti se na to dívali a říkali, ne, tati, takhle ne. No, but that's what it says here. I'm just doing what it says. Tady je to přesně napsané, já to jenom dělám. And then he would send them back. They had to do a better instruction. Tak on je poslal pryč a oni to museli napsat znova a líp. It's a very powerful way of teaching. Takže to je velice mocný způsob, jak učit. So anyway, Ganga, village on the bank of the Ganga, but actually there's a third step. Takže vesnice na Ganze, ale ve skutečnosti je ještě třetí krok. Village on the bank of the Ganga, so what? Who cares about village on the bank of Ganga? No dobře, tak vesnice na Ganze, ale koho to zajímá, ta vesnice? No, what matters is it's telling that this is a very pleasant place. Ale ten bod je v tom, že to je velice krásné místo. And so what it's saying, Gangayam Gosha, even though the words are not in this, it's saying there's a cool breeze.
which is flowing through the village. Takže co říká ten výrok Ganga Yambušaha, že to je velice příjemné místo, kde v té vesnici fouká příjemný větřík z Gangy. And that is called dvani, which means suggestion. A tomu se říká dvani, neboli návrh. Which is poetry. Což je poezie. Poetry is about making language which doesn't tell you directly something, it implies something. Poezie je jazyk, který neříká věci přímo, ale jenom je jakoby naznačuje, evokuje. Now it turns out that practically all of our shastra is poetry. No, prakticky veškeré naše šástry jsou poezie. And where this really comes out in a strong way, you'll find in commentaries, especially in the 10th canto of Bhagavatam. A kde tohle je opravdu velice silně vidět, je v komentářích k 10. zpěvu Bhagavatam. I'm thinking especially of course, Vishwanath Chakravarti Thakur. He'll draw out interesting meanings, but even more than him in some cases, Srila Sanatana Goswami. Srila Vishwanath Chakravarti Thakur někdy z toho vytahuje velice zajímavé významy, ale ještě víc než on, Srila Sanatana Goswami. Just in one verse he'll say, well, it can mean this, or it can mean this, or it can mean this, or it can. Sometimes 5, 6, 7, 8 different explanations he'll give for one verse. On dá k jednomu verši vysvětlení a řekne, může to znamenat tohle, nebo tamto, nebo ještě jiného, něco jiného, až 5, 6, 7 různých významů. Well, that's kind of getting off the subject because this is not a poetry class. To je jiné téma, protože tady nemáme přednášku o poezii. But we want to understand Shastra, as I explained yesterday, so that there is transformation of the heart. Ale jak jsem včera řekl, my chceme pochopit šástru proto, aby došlo k přeměně srdce. So that we can, as Narottam Das Thakur says, float constantly in prema. Aby jsme mohli, jak říká Narottam Das Thakur, neustále plavat v prémě. And so we want to understand for that purpose. Z toho důvodu to chceme pochopit. And sometimes what we hear, what we read, a statement Srila Prabhupada makes, we may kind of shake our head. What is that? Takže my někdy čteme nějaký výrok Srila Prabhupády a potřeseme hlavou a řekneme, co to je. And so, one of the principles related to what I've just said is taking mukhya vritti, is to understand context of what is being said. Jeden tedy z těch principů Or to take account of context. toho mukhya vritti je vzít v potaz kontext toho výroku, který se tam říká. One example of this is some statements in Shastra are speaking very negatively about family life. Jeden příklad, šástry na mnoha místech velice negativně mluví o rodinném životě. Especially in the Bhagavatam. Zvláště v Bhagavatam. And especially in Canto 4, Narada Muni, he seems to never have anything very good to say about family life. A zvláště ve 4. zpěvu Narada Muni nemá nic moc dobrého, co by řekl o rodinném životě. But there are other statements in Shastra which are emphasizing the importance of family life. Ale v šástrách jsou i jiné výroky, které zdůrazňují důležitost rodinného života. In the Manu Samhita, it said that of the 4 ashramas, the grihasta ashram is the foundation. V Manu Samhitě je řečeno, že z těch 4 ashramů grihasta ashram je základ. Which is not so difficult to understand, considering where would we all be if it weren't
for our parents. Což není tak těžké pochopit, protože kde my bychom teď byli, kdyby jsme neměli rodiče. We sometimes forget that, especially the hardcore brahmacharis. Někdy na to zapomínáme, zvlášť ty tvrdí brahmačáry. So this is understanding statement in context, which is to say, in the context of everything else that's being said. Takže pochopit ten výrok musíme v kontextu všeho ostatního, co bylo řečeno. And also within the specific context of whatever is being said. A speciálně v tom specifickém kontextu toho, co se říká. So the broad principle here, we can say, is understanding the part in relation to the whole and the whole in relation to the part. Takže ten širší princip, o kterém tady mluvíme, je, že musíme pochopit tu část ve vztahu k celku a celek ve vztahu k části. And now I know this is getting a little bit abstract for a Sunday morning. Vím, že už to je trošku abstraktní na nedělní ráno. But I think it's nice to know that these principles are there. Ale myslím, že je dobrý vědět aspoň, že tyhle zásady tady jsou. A second principle, and I'll just speak very briefly on this and on the third one. Druhý princip, řeknu jenom krátce, a ten třetí. Is understanding context of desha, kala and patra. To je pochopit kontext desha, kala, patra. And here it's an interesting thing. We understand the acharyas they are beyond place, time and circumstance. They are transcendental. Tady je zajímavá věc, protože áčarové jsou nad tímto kála, desha, patra, a oni jsou transcendentální. Kala, desha, patra, desha, kala, patra, patra, kala, desha. They are beyond, and yet they appear, they come in specific historical circumstances. Oni jsou nad tím, jsou mimo, It's not happy. ale přesto se zjevují tady na zemi v určitých podmínkách a okolnostech. That's not one of the devotees' kids, is it? Yeah. Right? Yeah. Huh? It is. To je dítě. Probably is, Probably is. but it's with mother. With mothers, so So it's taken care of. taken care of, hopefully. Okay. So here the point is that the acharya is teaching within context with a purpose of changing context, changing his or her surroundings. Ten bod je v tom, že ten áčarja učí v tom kontextu za cílem toho, aby ten kontext to okolí změnil. Which requires that the acharya accommodate the context in the sense he's not trying to change everything. He's accepting certain aspects in order to make it possible to change something important. To znamená, že ten áčarya přijme ten kontext za tím účelem, aby vlastně mohl tam fungovat a pomoci změnit něco v těch okolnostech. And related to this is, it helps, I think, to understand that acharyas have different roles. A taky bude nápomocné, když pochopíme, že áčarové mají různé role. One of these roles is to preserve tradition. Jedna z těch rolí je zachovávat tradici. And another role is to innovate. A druhá role je inovovat. Because without innovation, tradition dies. Protože bez inovace tradice zanikne. Zanikne. Sounds like serious. In Polish, znika.
hidden. Yeah, so these two functions are there, and there's a kind of tension. Takže tady jsou tyhle dvě funkce a mezi nimi je určité napětí. But it's a creative tension. Ale je to kreativní napětí. And what makes an acharya, the acharya is effective, is successful when he inspires us to follow in that context of tradition and changing of tradition. A acharya je úspěšný, když nás inspiruje, abychom následovali v tom kontextu té tradice a ta tradice je zároveň schopná se nějakým způsobem měnit. And this actually kind of goes right into the third principle of hermeneutics that I'm talking about. A tady se dostáváme ke třetímu principu hermeneutiky. That we have the teachings of Srila Prabhupada in his books. My máme učení Šrily Prabhupády v jeho knihách. And what is Prabhupada doing? He's taking tradition, he's taking first of all the text of Bhagavatam, and he's referring to the commentaries of previous acharyas. A co Prabhupáda dělá? On bere tradici, bere Bhagavatam, bere komentáře předchozích acharyů. When I first met Srila Prabhupada, it was at the Paris airport. Já jsem poprvé potkal Šrilu Prabhupádu na letišti v Paříži. And I was asked by his servant to help him to go fetch Prabhupada's luggage from the luggage thing. Prabhupádu služebník mě požádal, abych šel vyzvednout Prabhupádova zavazadla na ten pás dopravní. So I went and we were waiting, and then it came and the servant pointed, that's Prabhupada's luggage, you can take that one. Když tam začali vyjíždět ty kufry, tak někdo řekl, tohle je Prabhupádův kufr, tak to vem. So I went to pick up the bag. Tak já jsem šel zvednout ten kufr. And I realized it was a heavy bag. A já jsem si uvědomil, že to byl těžký kufr. And why was it heavy? It was heavy because he was carrying with him these big Bhagavatam editions, which contain, it was published in Ahmedabad, several volumes. He didn't have all of them with him. Maybe he had 2 or 3. And these include commentaries of several acharyas, in Sanskrit, of course. Takže Prabhupáda v tom kufru měl asi 2 nebo 3 obrovské knihy, právě v Srimad-Bhagavatam to vydává nakladatelství Ahmedabadu a obsahuje komentáře mnoha předchozích acharyů. But Prabhupada is also bringing himself to his commentary. Ale Prabhupáda taky dává sám sebe do těch komentářů. He said these my purports are my ecstasies. On řekl, že moje výklady jsou moje extáze. So there's a possible tension there also. Takže tam je taky možné určité napětí. And that's resolved by understanding that it's not one or the other that we take in our understanding. Dá se to vyřešit tak, že pochopíme, že to není buď a nebo jedno nebo druhé v tom našem pochopení. We start with Prabhupada. We have his books. My začneme s Prabhupádou, máme jeho knihy. And we might, one way or another, if we can translate or if someone's translated, we might refer to what he's referring to in other works. A potom, když tomu rozumíme, nebo někdo nám to přeloží, tak můžeme jít do těch ostatních děl a dívat se na to vlastně, co
na co on se tam odvolává. But it doesn't stop there. Ale to tam to neskončí. It's not a one-way street. Není to jednosměrná ulice. And it's not even a street. Není to ani ulice. It's more of a circle. Je to spíše kruh. It's we read, we hear Prabhupada. This may point us to something of previous acharyas' tradition, which points us back to Prabhupada. And it goes like this, in a circle. My čteme Prabhupádu, tam se odvolává na nějakého acharu z předchozí tradice a potom ten zase poukáže na Prabhupádu a takhle se to točí dokola v kruhu. It's a circle, but as I was saying yesterday, it's kind of more like a spiral. Je to kruh, ale jak jsem včera řekl, je to spíše spirála. We come to higher and higher, or you can say deeper and, deeper understanding of Shastra. Že získáme vyšší a vyšší, nebo dalo by se říct hlubší a hlubší pochopení šástry. Which is very nice because, as I mentioned in the beginning, Shastra is deep. Což je velice pěkné, protože, jak jsem řekl, šástra je hluboká. How do you say deep? Hluboká. Rubuka. Shastra ye. Hluboká. Hluboká. Heluboka. And the verb is ye. Je. Shastra ye heluboka. So if you don't remember anything from what I've said this morning, remember that. Takže pokud zapomenete všechno, co jsem dneska ráno řekl, tak tohle si pamatujte. Shastra ye heluboka. And I hope you'll remember to do this, to try this experiment. A doufám, že si vzpomenete na to, abyste vyzkoušeli ten náš experiment. What was the experiment? Jaký to byl? Read shloka before the class, even if we are not going to give a class. Přečíst si verš před přednáškou, i když nejsme ten, kdo dává přednášku. Yeah, especially if you're not going to give the class. Hlavně, když nedáváte přednášku. No, if you're giving the class, yeah, especially you should read it too. A když dáváte přednášku, tak byste si to měli opravdu přečíst. Hare Krishna, Grantara Srimad-Bhagavatam ki Jai. Srila Prabhupada ki Jai. So I want to thank all of you here in Brno Yatra for having me here for the last couple of days, 3 days. Tak bych chtěl poděkovat vám všem tady v brněnské játře, že jste mě tady hostili pár dní. For enduring my strange ways. Že jste trpěli moje zvláštní způsoby. Strange ways is what? Zvláštní způsoby. Zvláštní způsoby. Okay. I don't know. And thanks to our translator, he's been translating, Alanat's been translating for me all of these 10 days or so. Děkujeme Alanát Prabhuovi za to, že celých těch 10 dní, co tady jsem v Čechách, tak mi překládal. And my thanks to all of you for continuing to serve Srila Prabhupada's mission. A děkuji vám všem, že pokračujete ve službě mistry Šrily Prabhupády. In all the ways that you are doing. Všemi možnými způsoby, které děláte. Of course, there's distributing Prabhupada's books, which is so especially dear to Prabhupada. A samozřejmě rozdáte Prabhupády knihy, což je Prabhupádovi tak drahé. But let us remember always everyone's service, because if we subtract any of that service, then whatever service we do may not be possible. Ale oceňujeme službu všech, protože kdyby ty ostatní nedělali své služby, tak ta naše služba by potom třeba nebyla vůbec možná. Yeah. Hare Krishna.
Gaur Premanande. Hari Hari Bol. Jai. It is now time to take your watch or your clock and move the time 1 hour ahead. Teď je čas, kdy si musíme posunout hodiny o hodinu dopředu. Now, you may think that you just lost 1 hour of time. Si můžete myslet, že jste teď ztratili hodinu času. But don't worry, you will get it back. Ale nebojte se, oni vám to vrátí. You will get it back in the autumn. Na podzim to dostanete zpátky. Hare Krishna.